Tady by to někde každou chvilku mělo být. Vůbec nechápu, kde to je teda. Ty krása, tak tady to je? To si děláš srandu, ne? Nazdar lidi do prdele. 8 bar? 8. Takže čau, zdravím vás všechny nového videa a právě se nacházíme u mě doma, jelikož tadyhle máme připravenou koloběžku, tadyhle mám motorku, ještě teda odkryju a pojedeme si dát pár dva nejhorších skateparků, který jsem kdy našel, takže dneska to bude fakt zajímavý, našel jsem fakt úplně šílený skatepark někde kousek u Slávie, takže bude to bomba. A jinak, jak pojedeme na motorce, tak jsem si koupil tadyhle takovýhle pěnovej obal na GoPro, takže snad už nebude fičet ten vítr, takže mi bude rozumět snad i na té motorce, takže to bude dneska fakt zajímavý. Takže jdu si zabalit koloběžku do vaku a let's go. A proč to vlastně natáčím? Jelikož minulý video s nejhoršíma skateparkama se vám hrozně líbilo, má to snad 100 000 zhlédnutí, což je úplně šílený. Takže dávám druhý part, takže pokud chcete i třetí, tak rozhodně nahoďte dolů co nejvíc lajků a bude možná i další, takže let's go. Takže na koloběžku mám klasicky zase tenhle ten vak, do kterého si tu koloběžku dám si to na záda a pojedu normálně na motorce. Takže to bude fajné. Kdyby vás to zajímalo, tak je to motorka o 16 let, 125, má to myslím, že 10 kW, jede to maximálku tak 100, ale je to hrozně fajné, hrozně moc mě to baví. Koloběžku se to takhle jednoduše dá, je to hrozně jednoduchý, simple, takhle, je to normálně na zipy, že teď takhle zipama zapnete ten vak a máte koloběžku vevnitř a můžete. Tak a máme koloběžku vevnitř, takže můžeme vyrážet. Jdu nastartovat motorku a jedeme. Let's go. Takhle odděláme zámek. Že jo, hlavně si z mě neberte příklad, jezděte v pořádných bundách motorkářských. Ale já se jdu popojet takhle 5 minutek kousek do blízkého skateparku, takže pohodičte. Takže skatepark už jsem si našel, vypadá takhle, vypadá to teda úplně šíleně. Tak tam jedeme a uvidíme, jak to bude vypadat na místě, takže vypadá to fakt šíleně, takže se to dodá takhle hezky do map. Jedem 13 minut na motorce, je to kousíček, bude to zajímavý. Minulý skatepark byl fakt šílený, takže mě zajímá, jak to dopadne tadyhle v tom, takže jdeme na to, vyrážíme. Takže jo, vyrážíme na Honza nejhoršíma skateparkama, dojezd máme za 12 minut, motorka je ready, nahřátá a můžeme vyrážet, takže jo, doufám, že mě bude na tom GoPro slyšet takhle, když tam tu pěnu, tak uvidíme, takže jedeme. Takže jo, myslím si, že dneska to bude fakt zajímavý, protože ten skatepark vypadá fakt tak hrozně, takže bude to zajímavý dneska, bude to zajímavý. Tady už by to někde každou chvilkou mělo být. Jsem z toho teda trošku zmatený, že tady to vůbec nevypadá jako místo, kde měl být skatepark. Ale tak uvidíme. Tady už kousíček teda prej. Tak já tady tu motorku asi zaparkuju a půjdeme ten skatepark zkusit najít teda. Co mi to ukazuje, tak by to mělo být tadyhle teda. Vůbec nechápu, kde to je teda. Ty krávo, tak to vůbec teda nevypadá, že by tady měl být skatepark teda. Jo, tak tady fakt skatepark asi nebude. Teda. Ty krása, tak tady to je. Tak ty krávo, tak tohoto jsem. Toto si děláš srandu, ne? Já to fakt našel. Ježíš, co to je tohleto? Já nevím, jestli vidíte to samý co já, ale tohoto vypadá fakt šíleně teda. Ty krávo. No, tak tohoto bude sakra zajímavý teda. OK, tak jo, tak já si jdu pro motorku. Dotáhnu ji sem, ať mi tady nikdo neukradne. Ale tohoto bude teda dneska fakt zajímavý. Tohoto ale nevypadá vůbec hezky teda. Viděl jsem teda různý skateparky, ale tohoto vypadá ještě hůř než na fotkách. Uvidíme, jestli tam vůbec něco půjde dát. Takže jdeme tam. Tak tohoto je fakt zajímavý. Začneme tím, že si tady teda rozložím koloběžku. Takže vynáme si ji takhle z vaku a půjdeme to tady zkusit pošradit teda, jo, jakoby, aby se neřeklo teda, ale na moc dlouho to tady teda úplně nevidím, když se na to tak jako koukám. Koloběžka, tyjo, fresh, koloběžku teda jdeme nandat. No, toho to bude ještě zajímavý teda. Tak já se vám ozvu, až budu mít postavenou koloběžku a budeme moc začít jezdit, takže jdeme na to. Tak jo, koloběžka je dotažená a ježiš, co to je? To je brzda, jo? Tak na to nemám imbus teď, tak snad to bude fungovat, trošku mám povolenou brzdu, ale můžeme začít jezdit, takže jdeme se tady projet. Ježiš, wow, tak tohoto bude teda hodně zajímavý, tenhle takovýhle hupík. Ježiš, oh, ty krávo,
Takový ta rádiusy tady všude jsou. Tyjo, takový ta boule. Oh. No, tohle bude zajímavý. Že jdeme prozkoumat ještě tady tu zadní část. To je takový ta rádius. Takový ta funbox. Jakoby, tenhle růžek, hele pozor. Přes růžek, boule. Let's go. Tady další rádius, projedeme. Prokruzíme tenhle takovýhle coping. Tady, ve kterém je díra teda, ale tak co už, to se stane. Ne, po každý to prostě může být hezký. No, tak úplně nevím, jak teda pojezdíme. Hlavně teda, nechápu, co se stalo s tou brzdou teda. Že ta brzda se úplně povolila. No tak, co už, to se stane no. Takže, kde začneme? Hele, ještě tadyhle vzadu je takovýhle zajímavý rádius. Co to je? Kis! Báro! Let's go! Skok! Bomba, tadyhle přes růžek zase skočíme. Jsem se vám zabil. Jedem. A jsem zpátky tady na obrovském fanboxu. Tak jo, tady máme něco zkusit vymyslet. Zkusíme tam nějaký coping, něco na něm udělat. Takže začneme třeba tím, že uděláme třeba feeble. Kam teď, tyjo? Tenhle se otočíme. Dáme na tý bouly takovou otočku, by podle mě šlo. Nebo ještě jedno do serky. No, tak teď jsem trošku letěl teda, ale jinak dobrý. To se ale stane. Co tady, zkusíme tady nějaký triky v rádiusu. Bar spin. Nebově, tady máme wall ride. Let's go. Tadyhle přejedeme takovou bouly. Rovnou najedeme tady do rádiusu. 108 bar. Dáme telvip. Let's go. Tady zase přes růžek. Jump. Hezky. Hele, v minulém videu se ten skipper dal aspoň pošredit, jo. Tady to vypadá, že tady budu dělat spíš bar spin a telvipy, ale něco tady vymyslíme. Tadyhle takovýhle hustej nakoplej radius. Nevím, co tady půjde. Je to tady fakt jako šílený, aby byl upřímný. Ještě na ten skipper jednou takhle natočím. Jakože bez toho, aniž bych to měl na hlavě. Takže jo, jdeme jezdit. Zkusíme se tady otočit tady v tom třeba kisem. Kis. To půjde, ale jezdí tohleto. To je takovýhle hub, růžek, bar spin. Rovno tady takhle na bank, heel whip. Let's go, wall ride. Je to tam, trošku mi teda fakt špeta brzda, doufám, že tam není tak moc slyšet na tom videu. Takže jo, tady půjde něco vymyslet. Zkusíme trošku pošredit tenhle ty otočky. 3-6 přes to, takhle. Já vlastně jakoby naskočím a tady na té špičce se otáčím po sporu desky. Zkusíme dát třeba 540 nebo 720, něco takovýho. Ať se otočíme víc než jednou. Tak sválně jak to půjde, takže se otočím. A na to, takže zkusíme se více otočit než jednou. To bude těžký, jsem myslel, že to nebude tak hard, ale zřejmě to hard bude. Takže jo, zkusíme, dáme tomu ještě jeden pokus. Zase jenom jednou. Aj, tak aspoň tu 5-4, aby jsem to vedl do feky. Teď zkusíme kiss. Hezky. A teď on 540. To bylo takových 450, to teda 540 nebylo tohleto. A teď když se na to tak koukám, tak by šlo skočit tenhle na to, přeje to jakoby rail raidem a třeba briflip z toho. To by mohlo jít a mohlo by to být fakt zajímavý, takže to zkusíme. Zkusíme tady backflip, tak schválně backflip. Libově. Teď my skočíme tady navrch a dolů něco. Telvip. Začneme telvípkem na pohodku. Tady rovnou uděláme nějaký kiss backflip. Let's go. By tam bylo. Přeskočíme. Tady dáme backflip znova. Let's go. Teď zkusíme tady nahoru vyskočit. Heel whip. Let's go, je tam heel whip. Heel whip by tam byly hezky, takže to jsem rád. Tak jo, snad jsem trošku nějak pokusil opravit tu brzdu a nedělal takový zvuk, tak se na to na chvilku vydrží. Máme bar spin takhle, tadyhle. Zkusíme tady tu bouli nějak, třeba manuálkem. Manuál? Ježiš, A už se to zase jí povolilo, ta brzda pitomá. Už je to fakt štvet. Já na to nemám teď on imbus, takže to nemám jak dotáhnout prostě. Ach jo. No tak kašlem na brzdu, prostě budeme jezdit s povolenou brzdou. Dáme tady double throw bar v rádiusu. Tak pojď. Double throw bar. Ježiš, je to tam aspoň. To jsem odjel teda. Zkusíme tu 3-6 tadyhle na druhou stranu než na normální 3-6. Teď jsem dal 5-4, takže hustě. Zkusíme to dát i do té 3-6 normálně, jakoby. To byla zase 5-4, ale vůbec nevadí, tady dáme 50. Bar out. Se projedeme. 108. Opo 108 míl. Let's go.
Tady se projedeme, zkusíme tady nose blunt. Nose blunt? Jo, ten by tam byl. A nakonec tady nepadne tak špatný triky, tady skočíme bar spin. 108 bar. Dáme opo bar bar. Let's go, růžek. Trochu mě teda štve fakt ta brzda. Ale tak co s tím mám dělat, veď? Takže nemám tady imbus, takže to nedotáhnu. Bohužel, jsem hloupej. Já tu svoji motorku miluju, mám tady náhradní imbusy, kdyby se cokoliv stalo. A mezi těma imbusama je imbus 4, nebo trojka, to je trojka. Takže můžu dotáhnout brzdu, let's go. Takže snad je to. Jo, je to ono, je to ten imbus, co ho dám. Takže brzdu naštěstí dotáhneme, let's go. Tak to jsem fakt rád, že to novozím, teda ty náhradní imbusy, jo, fakt že jo. Fakt jsem rád teda teďko. Tak dobrý, motorka to zachránila. Takže dobrý. To jsem rád teda, že to takhle zachránila. Takže všichni teď do komentářů. Děkujeme motorko, jelikož budeme moci jezdit trošku v klidu bez toho, aniž by rachtala celá koloběžka. Takže dobrý, tak dáme tady bar VIP. Let's go, ten by tam byl, tady dáme wallride. VIP. Ten by tam byl. Bar nahoru, bar dolů. Ten úplně vyletěl. Zkusíme tady kickless. Kickless. Let's go, kickless by tady byl. Teď ho zkusíme zase 3-6 tady. Tyjo, to se ještě budu muset pořádně naučit tohleto. Ale jo, jako, sice je to úplně hrozný, ale aspoň je to trochu sranda, takže jakoby to zase neříkám, že ne, jo. Takže tak. Tak zkusíme tady dát třeba ještě triple whip přes tu bouli. Takže 108 a triple whip. Let's go, triple whip by tam byl přes růžek. Krásně, bar spin tady. Libově. Někdo mi volá. Hele, teďka natáčím YouTube video, tak tady pozdrav do GoPro. Nazdar lidi do prdele. Kříče teďka on volá. Dneska jedu za ním do Pardubic a budeme trénovat na mistrovství České republiky. Takže jo, to by byl ospalý Kříča, který právě vstal. Já už jsem vzhůru teda pěkně dlouho, ale Kříča vstáváš teďka zřejmě. Takže, jdeme zkusit pošradit tyhle ty různý tady ty středový hajzlíky. Tady takhle přejedu, bar spin. Tadyhle se otočíme a zpátky zkusíme něco v tom velkým nakoplem. Backlip, libově, a tadyhle zkusím hanger. Tady to je libový, tadyhle přes růžek, tadyhle máme druhý růžek zase. Opo barbar, to mám umřel, double heel. Fuj, je to na prd, ale jinak dobrý, ale feelo je to úplně šíleně teda, aby byl upřímnej. Takže zkusíme v tom dát ten double heel whip, tak jdeme to tady zkusit dát, takže double heel. Let's go, double heel, takhle hezky pengu by tam byl. Tady přeskočíme tenhle tu hoop, bar spin. Bar spin byl asi nejčastější trik tenhle v tom videu teda, jak to tak vidím dneska. Zase se otočíme, zkusíme tady kondor. Let's go, pustil jsem obě ruce, hezky. Boom, ale hoopík. Co teďkon? Se otočíme a zkusíme ještě nějaký kombíčka tadyhle. Na tomhle tom divném rádiusu. Takže jo, jdeme na to, tak zkusíme tady nějaký fakey kiss brie. Tak ne, tak jenom báro. Přejedeme takhle wallride. Hezky, a zkusíme ještě jeden pokus. Bych tam chtěl dát to brýčko z toho, tyjo. Fakey kiss brie. Takže jo, GoPro se mi vyplo, jakože prej přehřátý. Ale fakt jdeme jezdit, tady ten skatepark je teda fakt zajímavý teda, hodně zajímavý. Zase ještě jedno připomínám, jestli chcete další video z toho, jak objíždím nejhorší skateparky, za mě teda nejhorší. Zase jako on je to sranda, ale tak dám si tak ještě 10 minut a už mě to bavit nebude. Tak nahoďte dolů like, jestli chcete víc takových videí z nejhorších skateparků, takže jdeme jezdit dále, ale. Takže jo, co pak teď dáme? Že projedeme takhle sem. Bar spin. 108, mála jsem umřel. Teď zkusíme tady nahoru vyskočit a briflip dolů. Nahoru. Ježiš, fuj, jsem úplně letěl. To bylo nepříjemný teda tohleto. Ale dobrý. Zase otočíme. A teď tam dáme ten briflip, tak snad se to povede teď. Takže nahoru. Ježiš, jsem naskočil úplně na nic. Tak snad teď to tam padne, snad teď. Zase ještě jednou otočím a snad to tam teď dám, no, ten briflip z toho. Takže nahoru a briflip dolů. Že let's go. To GoPro se mi zase vypnulo, přitom když jsem dopadnul ten briflip, doufám, že to tam je aspoň vidět. Ale tak si to dám když tak ještě jednou, tak jdeme zkusit ještě jednou ten briflip z toho tady. Nahoru a briflip. Yes. Rovno ještě jednou odjetý, aspoň čistějš. Vorbí, tady zkusíme 108 bar do feky. Jsem to nedal, tyjo. Tak zkusíme dát ještě jednu, takhle ještě jeden pokus, že zkusím to 108 bar do feky. A pak nose 36, nose manual 360, takže 108 bar. A teďka nosme na 3-4.
Bylo málo místa, ale já si to tak nějak počítám, takže dobrý, dobrý. Co mě napadlo, že by tady šlo udělat jakože kys na tom a pak skočit až dolů do feky. Takže to by mohlo být taky zajímavý, takže jdeme to vyzkoušet. No tady serka zpátky, zkusíme 3-6. Ježiš, zkusíme tady 3-6. Hezky. A teď jdeme zkusit ten kys do fejky, tak schválně jak to vyjde. Takže kys do fejky tamhle vzadu, jdeme to vyzkoušet. Takže kys. Feky. Yes. Na frstíčko, takže dobrý, dobrý, dobrý. Co teď zkusíme? Zkusil bych pošledit tenhle ten rádius trošku. To by taky mohlo být celkem zajímavý, takže let's go, jdeme na ten rádius. Zkusíme tam brieflip vevnitř. Že brieflip? Yes. Brieflip by tam byl teda, jo. Tak teď se otočím. A dám tam, zkusím tam umbrelu. Yes, umbrella by tam taky byla, že to bylo dobrý. Teď zkusíme kiss bar vip. To by mohlo být fakt těžký a zároveň hrozně nebaví, takže kiss bar. Teď tam přidat jenom toho vipa teda. To bude ještě zajímavý teda, takže kiss bar vip, pokus číslo 2. Takže kiss. Kiss bar vip. Je to tam, to nebylo špatný. Takže jdu tam zkusit flera, což je salto v rádiusu, což tady v tom skateparku bude fakt šílený, takže nahoďte dolů like, jdeme na to. Takže jo, pokus číslo 1 na flare, jdeme na to. Jedu a flare. Let's go, na prvázka, je to tam. Flare by tam nebyl tak hrozný. Ho zkusíme ještě někde jinde, zkusíme ho třeba ještě tadyhle. Tak to bude ještě horší tadyhle v tom. Takže tadyhle se otočíme. Hanger, zase klasicky můj oblíbený trik a tadyhle flare. Fuj, to bude hnusný. Ježiš, fuj, to je fakt nechutný tady v tom rádiusu teda udělat flera. Ale tak jdeme tomu dát ještě pokus, takže pokus číslo 2, flare v nejhorším rádiusu ever. Jdeme na to. Let's go. To by tam bylo, fléros. To je takovej, neřekl bych, že úplně zakončení videa, ale to je fakt jako dobrý triček tyho tohoto. To si myslím, že si zaslouží dolů like, takže nahoď dolů lajčík. Co teď by šlo vymyslet? Tak skočíme tady, uděláme kiss. Zpátky bárko. Pou, zase, heel whip tady. Uděláme tady nějakou serku, jak kdyby jsme jeli závody. Skok přes růžek, ballspin zase. Uděláme 50. Ty krávo, tak to bylo nepříjemný teda. A teď zkusíme udělat tam znova nějaký grindík. A co tam dáme? Zkusíme tam backflip grind, třeba bar backflip grind. Jo, bar backflip grind by tam byl. Ty kráso, ale teda je to fakt tady nepříjemný jako jezdit. Ještě mi teda jako napadlo, že by tady došlo něco. A to se mi teda dělat nechce. Fuj, pojď se v tom skateparku fakt bojím jezdit. Tak zase projedeme tady rozhodu na tady ten radius. Wow, dáme tady 108 po bar. Dobrý. Dáme, přeskok jenom. Tady přes růže zase skok. Wow, co tady, já už vůbec nemám nápady, co tady dělat za triky, tyjo. Už jsem z toho skateparku úplně fakt vyřízený. Vůbec fakt už nevím, co tady mám vymýšlet teda. Kdyby tady byl třeba nějaký flat rail, to by bylo fajn. Flat rail by se tady hodil. Zkusíme ještě něco tady na těch wallridech, takže wallride by mohl být ještě taky zajímavý, takže jdeme zkusit wallridík nějaký. Takže jdeme na to. Takže jo, tady bych mohl zkusit třeba nějaký bar do wallridu. Takže jdeme to zkusit bar do wallridu. Bar do wallridu by tam bylo. Tak jenom zkusíme bar do opo wallridu. Takže bar do opo wallridu. Let's go, to by tam taky bylo. Se otočíme a zkusíme vip do wallridu, to bude taky hustý. Vip wallride, let's go, to by tam bylo. A teď zkusíme vip do opo wallridu, to bude taky hnusný. Let's go, to by tam bylo. Zkusíme bar wallride 108, že bar wallride 108. Let's go, to by tam bylo. A zkusíme to sami ještě zpátky, že bar opo wallride 108. Let's go. Bylo taky dobrý, to se mi líbilo, to se mi líbilo. A ještě jsem se rozhodl, že vám ten flare natočím tady takhle odtuď. Bohužel GoPro na hlavně, takže co teď jenom jsme na sebe, ale natočím vám to tady takhle odtuď. Co to tam bude vidět teda? Nevím teda. Jak to vymyslím? Ty, už mám hrozný hlad. Už jsem fakt hladovej a něco bych si dal k obědu, protože jsem měl jenom malinkatou snídani. Tady opřu, zkusíme udělat toho flera. Hala, by tam mohlo být vidět. Takže jdu pro vás udělat flera ještě v tom šíleném rádiusu. Trošku takhle zvednu to GoPro. Tak, takhle by to tam mělo být vidět, takže jdu zkusit ještě udělat flera v tamhle tom šíleném rádiusu. Takže flér. Skou, krásně. Zkusím tam ještě dát buttercup, to by taky mohlo být ještě zajímavý. Nebo dělal jsem tam brieflip, umbrella, flér, tak teď buttercup, to by takový dobrý trik. Takže jdeme to zkusit. To tam? Já to odjel. Normálně i buttercup jsem v tom dal. Já si myslím, že takovýhle triky na takovýchhle rampách, ještě mezi tady jsou všude střepy. Rozhodně vám se nedoporučuji jezdit teda, jo, takže si tak. Takže jo, ještě zkusíme vymyslet nějaký ender pro tady to video. Jakož mi přijde, že tady chybí nějaký takový ten pořádný banger na zakončení videa.
jestli si rozumíme. Žádnu něco vymyslet. Asi už jsem na ten last trick banger přišel. Udělám 108 bar, tenhle do feky a 108 brie out. To je mohlo být fakt zajímavý a lehký to rozhodně nebude tenhle na tom sketchy parku. Takže jdeme tomu dát první pokus. Se tady otočím. 108 bar a 108 brie. 108 bar. 108 brie. Tyjo, to nebylo tak daleko jako vyloženě. Takže jdeme tomu dát ještě jeden pokus. Takže jo, pokus číslo 2, zase se tady takhle otočím. Let's go, 108 bar. 108 brie. Je to tam. Se jsem si úplně odrazil patu. Ale yes. Odrazil jsem to. Jau. Mám teda pěkně odraženou patu. Ale už sem nikdy v životě nepojedu, rozhodně nedoporučuju sem jezdit. Je to teda, myslím, že se to jmenuje DIY spot. Když napíšete DIY skatepark Eden, tak vám to tady najde. Ale je to tady fakt šílený, to je takový pofiderní místo. Hlavně ten skatepark je fakt hroznej. Ale jo, děkuju moc, že si video dokoukal až sem. Nezapomeň hodit like, odběr, komentář. Všech to znáš a pokud tady bude dostatečně lajků, tak natočím znova další část. Jezdím na nejhorší skateparku, takže nahazujte lajky a vidíme se u dalšího videa. Mějte se a čau čau.